Jak by se vám líbilo vlastnit chalupu v těsné blízkosti Balanového zámku? Jmenuji se Štěpán Čperka a jsem majitelem realitních kanceláří Century 21 Relax ve Vyškově a Century 21 Relax Pozitiv v Brně. Právě se nacházíme na Vysočině v obci Radešín, kde máme na prodej tuto chalupu k rekonstrukci. Pokud vás tato nemovitost zaujala, neváhejte mě kontaktovat. A rád vám ji osobně ukážu.